Slovácko ve 23. ligovém kole zavítá do Jablonce, který má v posledních dvou zápasech formu, když porazil Teplice a Hradec Králové. V obou případech Jablonec zvítězil 4-1. Před zápasem jsme si pozvali před mikrofon obránce Tomáše Břečku a vyspovídali jsme rovněž asistenta trenéra Jana Palinka. Byly to velice důležité 3 body. Už jenom to, že jsme vypadli v poháru, to nás velice mrzí, že to nemůžeme zopakovat ten úspěch, co byl v loni. I předtím ten zápas na Slávii nám moc nevyšel, takže bylo dobře, že jsme teď Boleslav porazili a získali velice důležité 3 body. V boji o to 4. místo si myslím, že to je velmi důležité. Ano, to musí být takový zdvižený prst, protože 4-1 vyhrát venku, vyhrát doma, není to jednoduchý. Mají velice kvalitní tým. Musíme k tomu přistoupit velice zodpovědně a prostě jet tam vyhrát. Pamatuju si to, bylo to velice nepříjemné. No, hráli jsme, dá se říct, jakoby spíš vyrovnou partii, ale v závěru utkání tam se to úplně rozsypalo a dostali jsme, myslím, 3 góly, no a byl z toho takový výprask, který opravdu byl nepříjemný. Mají tam rychlý útočníky, ať už Sejk s Chramostou, nebo i ty křídla hrají v rozestavení z 3-5-2, jo, takže bude to každopádně těžký boj s nima, ale věřím, že náš tým to zvládne. A jak říkám, něco tam uděláme a přivezeme si nějaký body. To uvidíme. Každopádně to počasí v Jablonci v tom posledním domácím utkání jejich, tak tam nasněžilo. Tentokrát zase hlásí nějaké přeháňky. Bude to určitě mokrý, hodně podmáčený terén. Kdo se s tím vyrovná líp, to uvidíme. No, já doufám, že to budeme my. No. Tak poprvé vlastně jdu do Jablonce jako soupeř. Předtím jsem odcházel do zahraničí, takže teď to bude pro mě poprvé. A v kontaktu jsem pořád jak s jedním z vedením, vlastně s Jardou Doležalem, tak i s nějakýma klukama, třeba s Milošem Kratochvílem, nebo takhle pořád si napíšem, pořád tam mám kamarády, kteří tam zůstali. A na Jablonec vzpomínám hodně v dobrém, tak i vzhledem k tomu si myslím, že proto jsem jakoby v kontaktu s některýma lidma, s tama. Pamatuju si, to bylo to po zápase v Kolíně, jak si říkal, kde nás stálo hodně sil, protože jsme otáčeli výsledek, vedli jsme, nebo byla to remíza, měli jsme navrch, ale jak jsem říkal, stálo to hodně sil. Hned za 3 dny přišel Jablonec, kde jsme museli nebo chtěli strašně moc uspět a bylo to na nás znát, že to bylo takové bez šťávy, bez síly. A prohráli jsme to, naopak Jablonec chytl začátek a podařil se jim celkově ten zápas, takže máme jim co vracet. Chytli nějakou formu, předtím se jim nedařilo a já osobně jsem před sezónou čekal, že Jablonec bude hrát do tu 6, protože už minulou sezónu to měli tak nahnuté, ale to pokračovalo a myslím si, že dolů určitě nepatří a pro nás bude jednoznačně ten zápas složitější, i kdyby ve formě nebyl, tak prostě je to pořád Jablonec, mají tam kvalitní hráči, takže jako bude to hodně těžký zápas. Jednoznačně si myslím na Chramostu, který teďka chytl formu, dal několik gólů po sobě, i asistenci boduje. Pak Schulz, který šel taky nahoru. Já myslím, že celkově to pojetí, že předtím bylo takové individuální od Jablonce, protože sleduju občas, teď hrají víc týmově a právě z toho týmového vyskočil, jak jsem říkal, Chramosta, Schulz. A my budeme prostě muset hrát, je rozhýbat, protože jak budeme hrát ve stoje, tak to prostě nepůjde, takže prostě roztrhávat obranu, kterou nemají úplně tak jako rychlou. Myslím si, že někde prostě, když je roztrháme, tak tam vzniknou mezi něma prostory a to prostě platí i na každého. Takže myslím si, že klíčem bude prostě hrát důrazně a běhat. Já si to pamatuju hodně dobře, teď jsme na to vzpomínali s Paťou Šimkem, který hrál za Slovácko, nepříjemně jsme se tam střetli,
takže jsme to vzpomínali a já si to pamatuju, že vím, že to bylo 3-0 a potom ke konci jsme dali pár rychlých gólů a už mě bylo Slovácka i líto a nějak jsem ten zápas, si pamatuju, že jsem moc nějak neslavil, nebo samozřejmě jsem měl radost z vítězství našeho Záblonec, ale bylo mi kluku líto, takže jsem neměl takovou radost, jak kdyby jsme porazili někohokoliv jiného. Samozřejmě z minutáže nadšenej nejsem, jsem z toho zklamaný, ale z druhou stranu můžu si za to sám. A taky za to můžou kluci, kteří hrají fakt jako výborně a dostat se přes ty dva jako je těžký. A na druhou stranu to chápu, prostě jediné, co mi zbývá, je pokračovat, makat na 100% a čekat na šanci. A samozřejmě s klukama jednoznačně mě to může posunout, jak Michal Kalec, který má skvělou kariéru, tak Standa Hoffman, který hraje pravidelně už několikátou sezónu a podává za mě teda jedny z nejlepších výkonů jakoby stoperů, co se týče stoperů v lize. A v kabině nemám vůbec problém s nikým. Tak jak jsem odcházel do Jablonce ze Slovácka, my jsme skvělou partu, tak si myslím, že ta parta tady jako drží stále a tvoří to ti hráči, kteří tady jakoby zůstávají, ti hráči noví, kteří přijdou, tak se prostě musí přizpůsobit a to si myslím, že tvoří tu dobrou partu, že to jádro tady zůstává a ti noví hráči se na to nabalují a přizpůsobují se tomu. No, abych pravdu přiznal, tak z začátku to bylo hodně těžké, hlavně to 6. nedělí a ten začátek, to byl hodně velký stres, ale teď postupně se to zlepšuje a malej bude mít teď, nebo má dneska vlastně 3 měsíce, takže už teď to je jako daleko lepší a je to jako něco neskutečného, nejde to prostě popsat, ten, kdo to nezažil, tak tomu to jako nikomu, nevysvětlím mu to, prostě musí se to zažít, musí se to zažít každý sám.